GTA San Andreas Definitive Edition, část nejspíš 21. Už to nějak přestávám počítat. A těch částí bude ještě hodně, protože právě se mi povedlo zpřístupnit ten Haste. Což je skvělá zpráva, to mi nešlo udělat v tojí PS2 verzi kvůli nějakému zvláštnímu bugu. Tak jsem s ní, s tou Milí chodil na rande. Šlo nám to dobře. Hodně dobře. Velmi dobře. No a potom se stala ta příšerná věc, taková, řekněme nehoda. Prostě najednou z ničeho nic upadla, nevím, asi tady někdo nechal slupku od banánu nebo co. Takže tak, bylo to velmi tragický, velmi smutný, ale co se dá dělat. Ale snažil jsem se. Strávil jsem tady tím hodinu a čtvrt. A to si ani nedělám srandu. A v podstatě jsem vypozoroval, že jediný, co má smysl, je tam přijet autem, nějakým lepším, sportovním a podobně, protože když tam přijdu tady v těch hadrech, tak mě vykopne rovnou. Ani ten sexy klobouk to nezachránil. I would have thought the size of the room would keep the numbers down. Hey, speak up! We can't hear you back here! I appreciate your input, but please, fuck off! What'd he say? He said fuck off. Come on, let's get out of here. Hey, what are you still doing here? I live here. Oh, okay. You can stay. Great. Hey, where's the coffee and donuts? Okay, look. I'ma go shut off the city's power source. We'll look after these fools. Často si tady dělám prdel z toho, jak zprznili někomu model při portaci do toho Unreal Engineu. A tady ten chlápek vedle Woozyho, tak ten je úplně top. To už snad ani horší vejít nemůže. Čekaj, takže cože mám dělat? Co? Žádnou takovou misi si nepamatuju. I když je teda pravda, že v té PS2 verzi jsem tohle to asi nedělal. Já nevím, vím, že to tam šlo nějak pokračovat trošku i dál. A pak už mi to napsalo, že už to jako fakt bude chtít tu kartu, no. Tak, s 9 nějakýma smoukama a 16 nábojema do pistole asi to úplně fungovat nebude, takže začneme nákupem nějakých zbraní. Třeba. Takový armor se určitě nestratí. Potom. MP5. Aha, to tady není, nebo je? Je tu. Dobrý, to by stačilo. A pořád jsem si ještě nenašel mapu, nebo já jsem si našel mapu zbraní, který se dá jen tak sebrat, abych ušetřil nějaký prachy, ale... Ono je to vždycky takové na takových kretenských místech, že... To už je lepší jít do toho Emunation. I když věřím, že mi plno zbraní uniklo. Třeba jsou tady někde poblíž a já o nich prostě nevím. Jo, byla to zábavná hodina, vždycky. Někam vyrazit. Na kávu, nebo kde jsme to všude byli, na oběd, na skleničku. V polovině případů mít ten klímek na hlavě. A potom zase jet tady do tohohle baráku, do tutoho. A ono to není vidět, tady je. Uložit si tu hru asi 4x nebo 3x, aby bylo zase po 12 hodině. A pak zase zpátky. Jenom proto, aby po mě hodila další a další klímek. No a potom se stala ta... Ne, nehoda. Ne, co pak je to? Jo, to je to letadlo, který se tady jen tak nevidí v San Andreas. Ono parkuje v San Fieru na letišti. Leze se tam tady.
a drží se ve vzduchu skoro stejně na píču jako ten Rustler, ale aspoň... Aspoň je to velký, takže se to dá pochopit. Počkat, dělal jsem to v té PS2 verzi nebo ne? Já už nevím. Kdo ví? Každopádně takhle rychle tam nevystoupám, když vidím ten checkpoint. Tu bude chtít tady udělat pár koleče a základna. Na to bacha. Takový rakety bych si teďko úplně necenil. Stoupám vůbec, nebo se tady jenom točím v kruhu? Protože to mi připomíná mý hraní War Thunderu, který nikdy nebylo oceňující. Nestoupám. Ale musím. Teď je to namířený nahoru. Aha, on je tady asi rozbitý ukazatel, protože v původní verzi hry se samozřejmě resetoval a pokračoval znovu od spoda. Ale tady je to zase samozřejmě nějak skurvený. No, teď je tady malá aspoň, teď to vypadá celé dobře. Jak tady trčí ty mrakodrapy z té mlhy, to se mi líbí. A nejde otáčet kameru z nějakého důvodu, jasně, protože nějaký genius by vymyslel, že se bude letadlo ovládat myší. A to fakt nejde vypnout? To musí jít vypnout. Ne, nejde to vypnout. Já mám jako, jo, to je, jasně, už vím, co to je. To jsem dělal. V té PS2 verzi. To je ta přehrada, nebo co? Korona, tak. Skáčem. No, autopilot to někam navede. Nejspíš do toho mostu mezi nevinný civilisty, ale co už. A kam paskáču já vůbec, tamhle dolů. Tady je dobrý mít tu tlumenou pistoli, kterou já mám. Sice jenom 16 nábojů, ale i to se počítá. Ale aspoň tady funguje tohle, že ten padák se opravdu sklápí, když zatáhne CJ za ty nitky. To třeba fungovalo jenom v PlayStation 2 verzi v původní hře. Ta PC byla vždycky tak nějak trošku odrbaná. Kdo nevěří, může porovnat třeba to, jak se tam chovají vrtule u helikoptér. Protože v té PC verzi to vypadá opravdu odporně. Já vím, že je jednoduchý se na to zvyknout. I já jsem si na to zvyknul. Ale je to detail, který když zjistím, jak vypadá v PlayStation 2 verzi, tak už nikdy nebude stejný. Knírek a bobušek, to je nejspíš to, co se píše do pracovních inzerátů na tuhletu pozici. A taky nasranej výraz. Škoda, že obojí mu bude úplně k hovnu v následujících vteřinách. Děkuji. Krásně se zastavil jak čurák. Ty, já jsem tady jenom jak Batman. To je neuvěřitelné. Ani jsem nevěděl, že tady je tady ten jiný chlápek. I když má takový pocit, že mě viděl podle té vysílačky, co tady slyším. Jsem zvědavý, jak tady budou fungovat ty světla. Jasně. Bude to tady světlý, jak kdyby byl den a hra se bude tvářit, že je noc. To mě vůbec nenapadlo, když jsem viděl ty jiný mise, ve kterých fungovala tady ta... Učka, možná bych si měl přečíst, co mám dělat, jo. Ve kterých fungovala tady ta taktika.
Nebo tady ta herní mechanika. No, nebudu to riskovat na tu velkou vzdálenost. To by mohlo být nebezpečný. Stačí, když minu nějaký pixel a bude to úplně v prdeli. Charge placed, OK. No na to, že mě před chvilkou bolela hlava, tak docela dobrý. Ale už je tady aspoň nějaká tma konečně. Já vím úplně přesně, z čeho mě bolela hlava. Ježiši Kriste, co je to zase za sračku tady? Se tam vždycky třikrát praští hlavou. O to železný. To se mě takhle včera barman zeptal. Nedáte si třeba tyho Aperol? A já jsem si říkal, to si určitě rád nechci. A tak jsem mu řekl, no leda, když si dáte se mnou. A čekal jsem, že řekne něco jako, no já se nechci úplně odejbat, přece jenom jsem v práci a tak. A nakonec on vyjebal se mnou, řekl, no tak jo, asi dám taky, no je to, bylo to v prdeli, bole hlav jako kráva celý den, že jo. Už to takhle chodí. Tady je to nějaký jednoduchý. Ale nevím, řekl bych, že to je tou, že to je tím, jak je tady daleko vidět, ale to přece musel být vidět i v původní hře. Já nevím. Je to nějaký jednodušší. A nebo za to může můj úžasný skill, no dobře, to asi ne. Oh shit, somebody locked the hatch. We've got him trapped. There's no way off that ledge. Kromě očividného skoku do vody, že jo. A beď vám, abych se tady nezdržoval poblíž té přehrady, vzhledem k tomu, že jak víte, nejspíš jsem tam nastražil bomby. To je všechno? To nebude bouchat? Tak jo. Hele, tady někde parkuje to letadlo. Ten skimmer. Neplest si se Skinnerem. To je ředitel ze Simpsonu. Tady parkuje. No počkej, tak to je vrtulník, aha. Ale někde tady určitě je to Dodo, který umí přistávat na vodě. Jsem si tím jistý. Nádhera. Před chvílí tam pro mě jelo nějakých 7 policejních aut. Stačí skočit do vody. Když se to napičovla rání, kurva. Stačí skočit do vody a je z toho jedna vězička. Dobře, kam teď? Zpátky do Las Venturas. Já prostě nevím, co mám dělat jinýho, než nadávat na to ovládání, protože pokaždý je to za prvý, v první hře si tě vteřinách brutální nezvyk, pak se s tím nějak pracovat dá, ale obecně je to totální píčovina. To je prostě jako kdyby někdo vymýšlel znovu kolo a udělal hranatý. Protože ho nikdy nenapadlo, že to kulatý přece fungovalo úplně tak jako strašně dobře. A na to líkla platforma. Taky mě napadlo, že možná tu misi s tím jetpackem se mohl udělat na ovladači. Nevím teda, jestli by fungoval, ale mohl jsem ho zkusit připojit, protože věřím, že na tom by to fungovalo líp. I když, kdo ví, tohle je Definitive Edition, třeba je napadlo, jak to skurvit i na těch ovladačích. Ale moc tomu nevěřím, protože... No... Vracíme se do starých dob, kdy se hra napřed dělala strašně na konzole, no Rockstar to dělá doteď, že jo? A potom si až někdo vzpomněl, že existuje nějaká klávesnice a myš. Tak. Ale tady je parkoviště, to jsem se nikdy nevšiml. Ale jaký parkoviště, když se sem nedá dostat, nebo dá?
Hele, tady je jedna z těch zbraní, který se dají někde najít. Asi to nebude ta, pro kterou si budu běžně chodit, z očividných důvodů, ale... Upilovaná brokovnice a není tam zrovna málo nábojů v tom. Tohle je úžasný, to vypadá jako nějaký nadzemní parkoviště, akorát že vchod je tak nějak zazděnej, no. Asi to stálo moc peněz a nikdo to nechtěl udržovat. Kurva, jak se tady s tím přistává? Esko mě dává dozadu. Jo, pravým tlačítkem, aha. Samozřejmě. Jak to, že mě to pryč, než to boukne. Jak to, že mě to dosud nenapadlo? Tak logický a vše. Cože? Já jsem furt hledaný. To jsem si vůbec nevšiml. Meat business. Jo, já tu mám dva savey. Na tu z toho kasína, protože tohle je ten save, kdy jsem to zkoušel fakt po dobrým. A ona potom, když už jsem byl tak blízko k získání té karty po dobrým, tak mi řekla, že se oblíkám jak pičus. A tak jsem se nasral a laudnul jsem to a potom jsem jí potom tam uklouzla na tom banánu, no. Právě, aha. Takže tak. Hele, lebe si, co tady kurva dělá? Alright, here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green. Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's? Bingo. Stripes of Mr. Zero here. Hey, good job, you little ass kisser. Al? So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks. What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders. Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels. You get the pack, hit the Julius Thruway and keep moving. I'll steal the bikes and get them to you. Tak jo. Jo, kežby tady teďko zůstal můj zasraný vrtulník, kde jsem ho zaparkoval? To je jedno. Tohle je ale skurvená mise. Tohle je strašně skurvená mise. Čím začít? Tady byla nějaká taktika, ale já už jsem jí zapomněl samozřejmě. Začít tím, co je nejdál od dálnice. Bych si tipnul. Dává mi to smysl. Co pa tady se všichni krčíte? What the fuck? Jak to, že mi to tam zase nevede, když už tady je ta GPSka nebo co? Jo, to je dobrý, začneme tou, která je uprostřed města. A bude z krku. Mám na to 12 minut, což si myslím, že... Pokud se něco neposere, tak to prostě musí být. No jo, no, musíš dávat pozor, dneska je to tady nebezpečný, samý Magor. Tak si nastup. A je zase můžeš dostat přes držku. Tak, čau. Tak, kde pa je ten zasraný Packer? On jede pomalu, já to tam stihnu. Takhle přímou čarou rovně. Policejní motorky nemají rádio, což mi trošku sere. Dokonce jsem tady s předstihem, on jede fakt strašně pomalu.
Tak. Ale Steady Speed to zvládám úplně střel. Tak. Teď si budu muset šlohnout nějaký auto. Kurva, může se mi ta kamera přestat centrovat do prdele furt. Děkuji, zrovna jsem nějaký scháněl. Zase auto bez rádia, to, z toho by se jeden posral už. Tak, kam pa teď? Já bych jel na tutu. Jo. Akorát, že ten pakér bude chvilku jako, no. Není to ideální, ale... Nemusím spěchat, bych řekl. Dobrý, ale kdybych se tady nehrál se sirénou, tak bych to možná nepřijel. Poučení pro příště. Kurva. Já si musím hlavně dávat pozor na ten damage, protože tý vesty už tam není tolik a to, co mi před chvílí najebali, vůbec nebylo pěkný. Ona ještě v těch garážích, že jo, no jasný. Já nemám tušení, kudy se tam jezdí. Ne, ona je nahoře. Cože? Zajímavý je, že mám hledanost a tady si mě nikdo nevšímá. Ne, že by mi to teda vadilo, jo. Jo, tady je, aha, tak to já jsem debil. Tady. Zdravíčko. No jo, ty slupky od banánů jsou dneska úplně všude. Kde pa je paker? No, já budu muset přímo za ním někde, tady. To nevadí. Času ještě je docela, no dobře, už ne tolik. 4 minuty už uplynuly a mám jednu motorku, kurva. Dobře, možná bych měl trošku víc pospíchat. Je teda fakt, že jsem dělal ty... Těžší a vzdálenější, ale i tak. Není dobrý to podceňovat. Kurva uni. Nějak to nejde. No furt to nějak nejde a to, že to dělá jiný zvuk, to mě od té rychlosti nepřesvědčí. Ne, čuráci, zasraný, skurvený. Tak. Dobrý. Co mi to tady furt ukazuje, když máš takovou divnou ruku, máš nějaký překroucený prsty nebo co? Ten jako nevystoupí, když se si už není... Považ se mě z toho vytá... Dobrý. Tak, potom... Ideálně, kdybych je stihnul nějak rychle... za sebou, tady... Skvělý. To tady dlouho nebylo. Zdravíčko. Uvidíme se... Kurva, sorry, ono se to nedá řídit. Moc dobře. No, teďko jak se tam najíždí na to. Do prdele. Seru na to hru pěšky.
Zasraná technika. Spíš zasraný tady keře, nebo co to je. To je jedno. Ne, já to tady neposeru. Ne, teďko. Kde je to? Píčo, kurva, kde to je? Ne, nastup. A jedem. Okamžitě pryč. Ty vole, to bylo debič. To mě kurva poser. No tak to je v prdeli. Já tady chcípnu. Pomožte se mě někdo sejmout. Já nemám zrovna HPčka na rozdávání, možná to tak nevypadá. Já tady fakt chcípnu, já to vím, že tady chcípnu. Kurva, to mě tak sere. Takový úsilí pes zbytečně. Ne, nebudu žádný zasraný pesimista. Z motorky pryč. Kurva, ta kamera spíčená mi to mrdá. A jdem. To už má aspoň rádio. Akorát, že to... Vůbec nejde. Prosím, ať tam není žádná obrana. Já už nemám možnost ztratit žádný hápka. Ale zaparkujeme na policajtovi. Ať se daří, pane. Vypadá to na dobrou pařbu. Já si tady taky užívám takovou menší akci. To je to tam. Kurva. Mu to tam bliká i diskotéka. Prdele, dobře. Trup si na někoho jinýho. Já už jsem si tady teďko prošel takovýma sračkama. Vidím, že svýho manžela úplně nepostrádáš, no. A nebo už jo, dobře. Se jí z toho auta nechtěla, protože tam bylo naladěný K-Rose. To je taková hudba, od který se prostě nejde odtrhnout. Kurva, zavři ty dveře, mě to... Dobrý, perfektní. What the fuck? Co? Dělej děvko kurva, nebo na tebe čeká hodina. Není ti to blbý chodit nebo skákat cizím lidem na kapoty náhodou? Ztratil jsem motorku. Tak. To se nestratí. No a právě myslím si, že po týhletý misi jsem minule skončil. Tady už to fakt chtělo tu kartu. Takže bych si dokázal představit, že tady už to bude pokračovat tím samotným hejstem, který jsem nedělal. Ten jsem dělal asi jednou v životě. Už je sakra dávno. Drž hubu. Tak, hledano si pryč. Strážník asi pořád hledá tu svůj zasranou motorku, kterou očividně nenašel.
I když byla hned vedle. Doufám, že mi to dá nějaký pořádný heal. Jo, perfektní. Kurva, jdu na špatnou stranu. Že bych vyzkoušel svý štěstí? Jo, počkej, to je poker. Já nevím co, já jenom vím, že jsou tam nějaký karty a že se přitom člověk musí tvářit ideálně tak nějak nenápadně, jako když myslí na žlutou gumovou kačenku nebo něco takového. Okay, we got the bikes and Woozy taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo. Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street level jack and it could get up. I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads? Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe. Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot. Me neither. Hey, don't look at me. Or me. Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip. Yeah, Carl. It'll be just like fighting Berkeley, only bigger. Yeah, thanks for that. Tak to jsem ještě možná dělal. Zeptal bych se, kde mám auto, ale bohužel jsem si ho všimnul, ale vzhledem k tomu, jaký je to šroc, radši budu přestírat, že jsem si ho nevšiml. A jedeme kam? Ježiši, ne. Ne. To prdele. To je ta mise, kterou jsem udělal bez jediný bouchačky. A dosud nechápu jak. Drž hubou v tom rádiu, sakra, co to je? To je ta mise, kterou jsem dvakrát zkoušel dělat v té PS2 verzi se zbraněma. A nakonec jsem se nasral. Jel jsem od té nemocnice a udělal jsem to bez zbraní, respektive sebral jsem si nějaký bouchačky samozřejmě. No to bylo dobrý. To je zajímavý, že vždycky, když mě to napadne, tak si řeknu, to je úplná píčovina. Ale pokaždý, když jsem to udělal, že jsem se na nějakou misi vypravil úplně bez bouchaček, tak ta mise byla úspěšná. Pamatuju si dva případy nebo tři. Vím, že ve Vice City to... Dobrý. Vůbec je nesere, že jsem přijel nějakou štětku. To kdybych jim třeba vrazil do auta, to by je sralo víc. Ve Vice City to bylo. San Andreas tady. A ve Vice City to byla ta záchrana toho Lance Vance. Kokota jednou skurvnýho. Doteď ho nesnáším a toho jeho debilního bráčka, to byl vlastně jeden člověk. Jasně. Ve Vice City Stories, to byl ten samý člověk, jenom mě sral ještě víc. Tak, končíme. Končí vám všichni, pánové. Nemá smysl se tomu bránit. A navíc podle toho alarmu tady někomu kradou auto a to bychom přece kurva nechtěli, to asi hoří. Dobrý. Dívejte, damage si děláte prdel, ne třeba. Tak. Tady je to nebezpečný, tady je potřeba opatrnost. Já bych vyzkoušel jednu píčovinu, která mě teďko napadla. Stejně, k čemu tady využiju tyhle ty kokotiny? Možná není špatný to tady rozházet, ne? Ono to třeba nějaký ten damage udělá. A nebo ne. Jo, tohle je úplně nejlepší, když se člověk takhle přesune mezi dvěma pičovinama a musí udělat tady ty stepy. Tak. Nahoře.
jsem si na to vzpomněl z té PS2 verze, co jsem hrál, že mě tady někdo skropil jak kytku ze zhora. Hele, Vesta, paráda. Ty ještě nejsiš mrtvej? No proto. No dobře, ty granáty jsou asi trošku, kurva, lepší než ty, smoukový. Co to asi bylo? Kde pa? Já nikoho kurva nevidím. Já si skočím pro svou zasranou vestu. Je tamhle. Počkej. Tak. Jo, to fakt není prdel ten damage. To ne. Vůbec. Ale podkova pro štěstí, kurva, to už bude moje asi druhá. Což je o dvě víc, než normálně nazbírám. Není tady třeba nějaká vesta skrytá? Není, bohužel. Ale ta M4 je dobrá, bez tý bych to asi nedal. Plamenomet. Sice nevím k čemu, nejspíš podpalím sám sebe. Ale byla by škoda to tady nechávat, že jo? Přeci jenom, je inflace, vysoké ceny, vláda se snaží schválit zákon o tom, že všichni budeme topit na 18 stupňů, na což se jim každý vysere, tak aspoň to, co je zadarmo, si můžeme vzít a mít z toho radost, i když je na to úplně k hovnu. Hej. Gun and placement. Ježiši, kurva, že by mi tady někdo třeba řekl, že tady se ještě nějaký skurvený čurák nebo co. Považte se mi dát ještě nějaký zasraný damage. Ještě někdo tady má nějaký skurvený problém? Ale hlavně opatrně, chcípnout teďko by bylo těžce nepříjemný. Dobrý, paráda. Tak, jak se to tam buguje prostě? Už takhle v defaultním stavu. To je hezky. To tak nějak reprezentuje celý stav týhle... Kurva, můžeš do toho nastoupit i... Kokote. Celý stav týhletý hry. Ale to se asi bude ovládat úplně na piču, že jo, jasný. Ty vole, tak tohle se ovládá... Je škoda mluvit. Kurva, může to letět nahoru, když se snažím, aby to letělo nahoru třeba. Sračka jedna přijebaná, co to asi je?
Bylo by ještě horší to posrat přímo tady. Po všech těch přestřelkách tam. Takže je dobrý. To prostě ne. Prostě neskurvit. Žádný kretenský pohled, žádný píčoviny z helikoptérou, ne. Nic takovýho. Akorát mám problém se trošku tady jako... Ono se to... Sakra, když to bylo tady před... Jo, ono je těžký strašně zaměřit, kde to přesně je, protože se to furt mění, podle toho, jak já se otáčím. Gčkem se teda oddálit, jsem zjistil. Když jsem chodil s tamtou krávou na ty rande, než ji potkala to ubohý neštěstí. Ale to je tak všechno, jo, tady je to, jasně. Zase můžu dělat jenom jednu věc najednou, protože... Plyn nahoru a ovládání magnetu mám na úplně jiných věcech, které jsou tak daleko od sebe, že musím jednu věc pustit, abych mohl dělat druhou. To je geniální, co? Zase z toho cítím tu optimalizaci na ovladač. Což nic proti tomu, ať si ta hra ovládá na tom ovladači dobře. Ale kurva, proč někdo musel udělat takovýhle clusterfuck s ovládání na kompu? No a teď by to chtělo nahoru trošku víc. Jako tohle teďko není. To, že to takhle pomalu stoupá, to není nic proti Definitive Edition, to bylo i v původní hře, jenom mě sere, že musím furt držet to posraný levý tlačítko. No teď to vypadá třeba pěkně, ten pohled do dálky, až na to San Fierro vlevo. Když se natočíme takhle, tak to vypadá fakt krásně. Celý Las Venturas vypadá moc pěkně. Ale pak jsou tady... Tak je tady tohle, no. No tak tímhle tempem to bude trvat kurva dlouho, než tam doletím. Navíc mi má ještě přijet nákup, sakra. Sice je zase 8 večer, ale... Jo, ještě mi má dorazit nákup. Se podíváme vůbec v kolik. Tady budu stíhat pilotovat helikopteru a ještě se dívat, v kolik mi přijede nákup. To je kurva skvělý. Za 13 minut, skvělý. Kurva, ale dobře, nebudu se dívat, kolik mi přivezou nákup. Nech si to skurvit tu misi. Ale mohlo by to stoupat malinko rychlejš. Tak, díky bohu, jsme tady, kurva. Tak, kam to mám složit? Až se to trošku uklidní, přestane se to houpat. Teď jsem se fakt trošku bál, že to bouchne. Stejně jako ty kontejnery, co jsem tam předtím vybíral s Cezarem. Tím jeřábem. Tak, lano nahoru, jo, ono to už víc nejde.
Cause there ain't no one more to give you no pain. Hey, CJ. You never cease to amaze me. Good looking. Where's Woozy? I don't know. He insisted on driving here himself. It could be anywhere. Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later. To nevymyslíš. To prostě, to je... Zase tady to spíčený letadlo. Nemám tady nikde náhodou hydru, když už jsem si ji předtím tak krásně zaparkoval sem. No jasně, že je tady hydra. Tak to není o čem. Ale co to dělá? Co to dělá? To nechci dělat. Tyba, to je v píči. Dobrý. No, tak jako do Las Ventura jsem se dostal. Nemůžu proti tomu říct nic, kromě toho, že zase nemám bouchačky. Ono bude možná lepší si to jít rovnou uložit, co? A ty jsi zase tady... Zase se tady ztratili, vysokozběžný vozík. A tihle ti nějaký letišní přisluhovači. Co to tady má co dělat, sakra? Ale jsem si ani nelepším, že tady má společníka, který tady krásně sedí. Spokojený, ruku z okýnka. Úplně v pohodě. Přilbu na hlavě, běžný pracovní den prostě. Ti přisedne do auta černoch. To si skoro ani lepším než. A, už jo. Tak jo. Tak zase velmi brzo u dalšího GTA San Andreas Definitive Edition.